Jakou budu mít bombu teď, ty kráso? Ej lidi, to bude... Ty kráso, tak to nebylo moc výhodný tohle. Lol, co tvoj, to je nějaký schnilej salát to. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího herního videa. Dneska to bude trošku speciální, protože si tady v tom herním videu nezahrajeme jenom jednu hru, ale zahrajeme si ty hry hned dvě. Je to proto, že jsem si řekl, že bych vám chtěl ukázat jednu free to play hru, takovou vodychou, čilovací, a druhou, která je sice placená, ale která si myslím, že stojí za to a je to taková survival hra, taková survival klikačka. Jinak tady to video opět točím ve spolupráci s Googlem, protože aktuálně probíhá Saber Week, ten je od 22. do 27. 11. a v rámci něhož si můžete nakoupit některé hry se slovou až 80% a u některých free her můžete mít nějaký bonusy, jako například neomezený životy. Všechny odkazy, linky máte v popisku videa nebo v infokartě, tak se na to potom mrkněte, když tak nebo klidně hned teď. Ale teď už se jdeme pustit do těch her a první začneme hrou, která se jmenuje Gardenscapes. To je ta free hra, která je taková chillová odpočinková, a kterou si myslím, že si přesně lidi můžou zahrát třeba na záchodě, protože já fakt hrozně moc na záchodě. A tady to je něco, něco Still, uh, Candy Crush. kde, ale je to trošku pozměný. Tak už jsme konečně ve hře a to intro jsme dost možná přeskočili, protože si nemyslím, že je to něco důležitého, co byste potřebovali vidět. Každopádně, jak jsem říkal, je to teda hra, která je trošku podobná Candy Crush, ale má to trošku změnu, protože tady vlastně dostáte odměny za to, že když dohrajete nějaký ten level, kde musíte sbírat nějaký bodíky, kde musíte zase dávat k sobě 3, 4 nebo 5 symbolů nebo víc, prostě, který půjdou, tak jakmile tohle to uděláte, tak dostanete hvězdu a za tu hvězdu potom vylepšujete takovou zahradu, kterou máte. A to se mi hrozně líbí, že tam není jenom ten bonus toho, že to dokončíte ten level a jdete dál ale můžete to využít i k tomu, že tady vlastně upravujete nějaký prostředí nebo vylepšujete podle svýho. A to vám chci teď ukázat. O, oh, Pedro, však you're the all new owner. Jo, to jsem já, kámo, jsem nový vlastník. Parák je v perfektním stavu, ale ta zahrada je trošku zanedbaná. OK, musíme se do toho pustit. OK, první level. Kolek 16 e Musíme nazbírat 16 jablek. Jasně, chápeme, všechno to chápeme. Dobrý, v titanu, tady jabko v podě. Ještě jedno jablíčko, no tak. Dobře, tak dáme tady to níž. OK, OK, tady. A máme to. Krásná práce. Tak, a teď nám to přidělí podle mě jednu hvězdu. Tak, a tu hvězdu my použijeme. Tap to continue, ok. To vy nám to přidělal. Díky, kámo, jsem fakt dobrý, já vím. Ach, já jsem tak strašně dobrý. Skvělý. Now we can start renovating the garden. Teď můžeme obnovovat tu, nebo renovovat tu zahradu. Kliknu si na tablet, dám si, co mám udělat, nějaký úkol, který mám udělat a do it. To nás stojí tu jednu hvězdu, kterou jsme právě vyhráli v rámci toho, tý klikačky. A teď si tady můžeme vybrat nějaký ty, ty lavice. Já třeba vyberu tady ty černý, dám OK. A teď vlastně v podstatě jsme dokončili první úkol a jedeme dál. Teď musíme tu, ar, tu oblast uklidit. Takže zase dáme si do it. Continue, OK. Tak a dáme si tady, teď budeme zase sbírat tady berries. Musím jich nazbírat 27, OK, tak fajn, super, dobře, jasný, chápu, ti mi to dá lepší, ten raketku tady. Takhle, začal jsem, excellent, OK, já už mám 21 z 27. Ty první levely jsou fakt strašlivě jednoduchý. Šup. Hotovo, krásná práce. Je to fakt mega jednoduchý, ale líbí se mi, že potom si můžete vylepšovat tu zahradu. Dá se tam dát nová fontána. Well done. Díky, kámo. Máme zase další hvězdu a můžeme upravit tu zahradu dál. Já bych chtěl aspoň uklidit, dát tam novou fontánu, ještě to bych chtěl. No a ta fontána vypadá hrozně, to bude podle mě další. A myslím si, tam jsem se teda ještě nedostal, že se dají odemykat i další lokace, které můžete upravovat, možná si kupovat nějaký bonusy a podobně, což se mi, což se mi hrozně líbí. Teď opravíme fontánku, pojď. OK, musíme teď sbírat jabka a kitky. Jasně, bombu dáme dolů, to je v pohodě. Pořád jdeme to intro, to je na klid. A ještě potřebujeme ty jabka, ne? Ještě potřebujeme jabka. Máme někde možnost udělat jabka. Tady dobře, uděláme mega bombu. Ho oho Ohoho. Máme hotovo. Ještě nám zbylo 15 tahů lidi, to je mega v klidu tohle. Teď nám to za každý ten tah podle mě dá nějaký bonusy, přesně. Máme hvězdu. Ně Některé ty věci stojí potom dvě hvězdy, možná, že budou stát i víc, tak daleko jsem se ještě nedostal. Repair the fountain. OK, opravíme fontánu. Tak pojď. Jedna hvězda. Tak, kterou tam dáme? Tady tam mě přijde divná, teda. A tady tam mi přijde zase ta první, která je moc v obyčejná. A ta, poslední mi přijde taková hodně divná, abych tam dal tu veprostřed. Ta mi přijde taková nejhezčí, dáme ji tam. Krásně, a teď už ta zahrada podle mě vypadá hodně jako v klidu. OK, teď ji musíme vyzdobit. Teď ji musíme vyzdobit. 50, ty kráso, a máme jenom 25 tahů. OK, a musíme jich dát pade. Jakou budu mít bombu teď, kon ty kráso? Ej lidi, to bude, ty kráso, to bude bomba, sledujte. Tak to nebylo moc výhodný tohle. Lidi, já tam měl třeba 7 bomb, sedm bomb jsem tam měl a prostě ty kráso, jakože vůbec to neodpállo, to si děláš srandu. Já jsem myslel, že když tam bůhne sedm bomb, že to odpálí, ještě ty ostatní, co tam spadnou, odpálí to absolutně všechno a nic, odpálí to úplně malinkatý prostor. Podle mě to teď už dáme, ty kitky. Nice, nice a ještě máme dokonce dvě tady ty frajerský ty disky, ty disco disky. No jo, tak to nepotřebuju, ne, tady to. mě by se líbilo, kdyby to do. Dal... proč to dá listy? Wow, No. Nakonec se dopadlo dobře. Jo, jasně, když to přidržím, tak to se dostanu do edit modu a můžu to upravovat. OK. Což znamená, já můžu klidně na tu fontánu teď kliknout a prostě, jo, OK, za 15 korunek si ji tady můžu změnit. OK. To nepotřebuji a to samý tady to. Dobře, chápu. Dobrý, OK. A my ještě musíme dostat jednu vězdu, Pojďme ještě jednu tu vězdu a pojďme si tam ještě dát ty stromečky a pak se nám v podstatě povedlo tu zahradu absolutně dokonale zkrášlit. Musíme odstranit tady ty lístky, aby tady nebyl ani jeden, což si myslím, že je docela v klidu že se to dá zvládnout nějak normálně. Tady. Dobře, toho jsme našli další. Musíme najít všechny ty figurky. Teď máme dva. A znamená to, že musíme vlastně všechny odkryt. Musíme ty zelený listy dát pryč, aby jsme je jako odkryli. Což si myslím, že by neměl být úplně problém. Dalšího máme, už máme třetího tady frajera. Tady dáme kytičku. A tady dáme raketku. Ne, to neodkryje. Aha, tak takhle. Hotovo. A teď si tady můžeme brát stromečky. Oho. Tyhle ty jsou top, kámo. Ty kráso, tak teď už to máme hodně pěkný. Are you Jasně, máme to hotový. Máme to absolutně hotový. You complete all the text, collect your reward. OK, co dostaneme? Co dostaneme dár? Tisíc korun, ty kráso, to je dost. Vemte si, že jsme za celou dobu nazbírali 1300. A teď můžeme otevřít novou oblast. Wow. Dobrý, já si myslím, že pro tady tu hru to stačí, aby vám ji ukázal. Myslím si, že je to zajímavý právě v tom, že to neděláte jenom tak, že postupujete levelma, ale že vlastně tu hru jako takovou hrajete proto, abyste si vytvářeli nějaký hezký prostředí. Myslím si, že je to docela hezký obohacení v rámě ta hra je jako free, takže nemusíte řešit to, že jste musíte platit, ale má, jak jsem říkal, je ten Cyber takže i ty placené hry se ty můžete nakoupit s 80% slevou. A teď se jdeme teda podívat na jednu placenou hru. Další hra, kterou jsem pro vás vybral, se jmenuje DR Survival. A je to taková klikací survival hra, ve které přežíváte klasicky po nějaký apokalypse. A teď až jsem si uvědomil, že já když jsem si to poprvé stahoval, tak jsem si rovnou koupil prémium, protože jsem přesně když je tady dám prémium, který si můžete koupit, tuším, že já jsem to kupoval si za stovku, nevím kolik to bude stát teď v rámci cybervíku, tak dostanete 2,5 tisíce bonus těch, těch zátek nebo těch penízků, které podobně byly stejně jako byly v, ve hře, kterou jsem natáčela, která nevím teď, jak se jmenuje, nemůžu si vzpomenout, když tak mi to připomeňte dolů do komentářů. Ale my si necháme teda tu základní verzi, tady jsem si ji stáhl právě zadarmo, ale na mobil jsem si ji kupoval, tak jsem si myslel, že je placená, placená na omlouvám se, respektuje pro vás je to asi dobrá zpráva, ale rozhodně si doporučuji pro mě, pro mě koupit spíš tu premium verzi, protože tam nebudete mít reklamy a budete mít ty bonusy. Jasně, tady si můžeme ještě vybrat super hard, online, real life, one wrong step and you dead, ok, tady si můžeme vybrat z různých herních režimů, což je docela dobrý. A sandbox je, že to je, že je složitý umřít. Že nikdy nebudete trpět před hladem, nebo žízní, nebo chorobama a podobně. A to si myslím, že je v pohodě. Úplně bych nezačínal jako real life, to si myslím, že je pro takový zkušení, že jako borce. Můžete si to zkusit, ale já si dám pěkně tady sandboxík. Tak. I don't remember anything. What happened here? Who I am? Co se stalo? Nepamatuju si nic. Kdo jsem? A? To budou zase nějaký jaderný bomby klasicky, no jasný. I have concentrate, I have to decide what to do. Open, OK, quest, tak jo. Tap on the map to choose the direction, tap to go, to jasně, prostě musíme se podívat na mapu a máme jít k tomu otazníčku, no máme jít sem, tak tam prostě klikneme a on tam takhle poběží, intact the house a v location, tady v dole máte location, tak můžete dát search a tím on prohledá tu lokaci, vy tam, vy tam máte co tam může najít, Můžeme to zkusit, jo, jasně, já to musím vzít teď, všechno tady mi podle mě nepůjde sebrat víc. Ale běžně, a teď máme tady inventář, jasně, ok, ok, to chápeme. Tak pojďme se podívat tady do toho otazníčku, což znamená, já tam zase kliknu, kliknu na ten běh a mrknu se tam, pak dám zase location a dáme search a vpravo vidíte, you can find, co všechno tady můžete najít, jako papíry, špinavou vodu, oblečení. A vyplatí se to searching dávat častěji, protože. On sice teď nic nenašel, ale čím víc se budeme dávat, vidíte to, teď už něco našel. Dáme znova a dokud nám to nezahlásí, že je to absolutně proskoumaný, tak on pořád bude něco nacházet. Jsme našli nějaký hřebíky. Looks like the place is over. OK, a teď jsme teprve. Teď jsme teprve tady to místo konečně uh, jako prohledali absolutně celý. Já jsem to vzal všechno, kromě toho stolu, ten si myslím, že nepoje ten by šel jedně rozbít. Bychom mohli udělat to rozbít, že jo? Aby jsme to měli, aby jsme měli na ohýnek pěkně. Pojď, rozbijeme to všechno. Ale co já vím, tak teď když naložím těch 20 dřev lidí, tak ty budou mega těžký. Tam vidíte uh, pod tím očičkem, jak je to 121, tak vidíte load, to je 33%. A to znamená, že aktuálně máme naloženo 33% toho, kolik uneseme. A jakmile vezmu tady ty, tak jsme na 73, kámo, a to vůbec není dobrý. Pojďme se podívat ještě sem. A vidíte, jak on se týkom pohybuje pomalej, což se mi docela líbí. Což se mi docela líbí, docela se mi to líbí dost, protože... My si musíme dát pozor, co sbíráme a tak a postupně si tam potom můžete kupat různý jako auta a podobně, to bych vám mohl potom ukázat. Ale teď jdeme ještě prozkoumat tady tuto. Broken motorcycle. Joj, tak tohle to chci. Tohle chci. Ušanka, tu chci, já chci ušanku, prosím. Prosím, já chci ušanku, jdeme hledat, já chci nějaké pistoliny a chci najít broken motorcycle. Jo, jo, máme Looks like, nice. Tak pojď. Tak pojď, kámo. Load 733, co? Ne, já na to chci jezdit. Jak si teď zapnu ten motorcycle charakter. Equipment. Ok, jo, a tady nám hele. Je on je broken, já ho budu muset podle mě opravit lidi nějak. New level survival one. New design torch. Homemade spear, ok. hat, fire. Krásná práce. My si můžeme teď. My si můžeme totiž vykraftit, tady různé věci. My si můžeme třeba tady vykraftit ohniště, na kterým si potom my můžeme převařit vodu, což si myslím, že je docela dobrý a to bychom mohli jako udělat. Takže my si uděláme teď oheň a zkusíme si převařit vodu, jestli nám to půjde. Můžeme si postavit různé přístřešky můžeme si vyrábět zbraně, můžeme se různě oblíkat, různý vybavení mít, můžete si, tam, můžete si tam, kupovat nějaký bonusový celkový kity, jako v oblečení a podobně právě za ty zátky, které si tady můžete nazbírat, což mi přijde absolutně super. Mám nějaký questy. Open your inverter, which is canned beef. Tap to eat button. OK, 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 OK. Tady to máme. OK, sníme to. Eat. Pojď. Mám jít do kantýny. Dobrá, chápu. Můžu tam jít? Nemůžu. Protože jsem, protože jsem absolutně naložený. Dobrá, tedy tak drop things. 6%. Myslím, doufám, že se tam pro ně můžu vrátit, jestli ne, tak mám velký průšvih, tak pojď, location, search, ty já jsem rád, že jsem tam našel tu motorku, need to pick up what I found, ok, pick up all, ok, a teď máme jít kam, Teď máme, jo, teď máme jít sem, dobře, budeme poslouchat, teď nás to tady navádí, kam přesně máme jít. Zase máme dát location a proskoumat tady tu lokaci. Páska, ta se hodí, s tím můžeme určitě vyrábět zbraně, teď sebereme všechno a dáme questy. Go to your destination, OK. Jo, a tady mám jít sem, jo. Dobrá, tady, ale lidi, já jsem všechno vyhodil, takže já tady jako... Campfire podle mě. Můžu tady udělat campfire, jo. Já teď zakládám oheň a pak na tom ohni přesně budu moc převařit tu vodu, kterou jsem našel. To mi chce tady ještě ukázat ten návod, ale já už jsem to věděl, která teď musím postupovat podle toho návodu. Tak camp. Jakmile máme rozdělaný oheň, tak já si najdu v inventáři tady tu naši špinavou vodu a můžu ji vlastně tady dole, když jdeme níž, tak dáme boil a můžeme si ji uvařit. Tak a máme všechnu vodu převařenou a tu si pěkně vypijeme. Nejsme úplně jako odpočetí. Dáme si tady nějaký chleba a jdeme spát. Ty krása, teď jsme na to mega dobře, že jo? Kde jsme to byli? Tady v tom Nikolu, jdeme tam, běžíme tam. Tak pojď z Wastelandu. Tak a kde my jsme to nechali? My jsme to podle mě nechali tady v té policejní stanici, tak se tam jdeme podívat. Doufejme, že to najdeme v té lokaci. Tak, máme to tady, jasně, pojď. Tak co s ní? S tou motorkou. Já ji můžu jenom rozložit, jo. can be no gasoline. OK, já potřebuji najít benzín. Já asi potřeba najít nějakou benzínovou stanici možná, nebo něco takového že tady jakoby podle mě nic moc extra nenajdu, kde bychom mohli najít nějaký benzín sakra. Rope, hele tady můžeme najít, tady můžeme najít rope. Počkej, a není to doufám lano, to bude lano, jasně no. Ach jo, <laughs> dobře, pozor, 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 ale my jsme našli nůžkámo a ten berem. A ten berem, protože my si teď podle mě budeme moc vyrobit tady designs, tak a můžeme si, co potřebujeme. Kitchen knife máme, firewood, firewood, to asi máme, ne? Firewood. Jasně, já potřebuji ten oheň. glow insulating tape, to máme lidi, to všechno tohle to máme, my si vyrobíme, yes. Vyrobíme se kopí a půjdeme na luk, tak pojď, a co je tady? Broken bicycle. Ukáž. Lol, co tvůj, to je nějaký schnilej salát to. Tak a dá se opravit? Dá se opravit, nedá se asi opravit. Tady máme další ten nůž. OK, tady to je prohlenej. Já to zatím nechci, já to smálně tady prohledám teď rychle ještě. Ty krásy, ono to bude hustá hra, tohle. To prostě tady podle mě bude přesně dělat strašně moc věcí, které já zatím ještě ani nevím. Se ještě jdu podívat tady do té lokace. S mi napište někdo do komentářů, jestli tady tu hru hrajete, abyste mi poradili, protože musím říct, že mě přesně tenhle ten styl baví. A hlavně je to relativně na pohodu, jo. příjemně to takový přesně Minecraft, že tady můžete vytvářet cokoliv. Ty tady to bychom ale měli vzít, kámo. Pipe. To by mě zajímalo, s určitě něco můžeme vyrobit. Tak konečně. Lidi, lidi můžeme si vyrobit. Můžeme si vyrobit handmade spear. Tady to si taky firewood, OK, tak pojď. Chup. Handmade spear. Pojď. Make. A můžeme pak se bránit a jít na. Homemade spear. OK. Take. Tak pojďte, teď si ji oblečeme. A to by mě zajímalo, jestli v té lokaci. Tady to pika, Když to vezmu, a teď dám inventář a vezmu to. Jsem mlný, to můžu jenom rozebrat. To bychom museli opravit. Každopádně, teď už podle mě v charakteru máme jasně. Teď už a my můžeme jít hantit? Pravděpodobně jo. Ne, nic lidi, já si myslím, že to na ukázku stačí. Já mám hrozně moziku za zlínutí. Doufám, že se vám tady ta hra líbila a doufám, že se vám líbilo tady to herní video. Pokud ano, určitě dejte like, jak jsem říkal, tak všechny linky na hry a na Cyberweek máte v popisku videa, případně v infokartě, takže se tam můžete mrknout, určitě to stojí za to. Ale pro dnešek už to bude všechno, mějte se fandíkům za a uvidíme se třeba u nějakého příštího videa. Ahoj!